Zdarec lidi, já vás vítám u mého nového videa. Pro ty z vás, co mě neznáte, tak mé jméno je Kapr a tohleto video je takový kratoučký, informativní ohledně toho, co se teďka bude dít na mém kanále, jelikož mám takhle zlomený krásně prstíček. Rozhodně nemůžete čekat v nejbližší době nějaký videa ohledně babet, protože s tím se mi babety a celkově opravy dělají úplně na prd. Mám neschopenku, jsem doma, takže bohužel dvacka a nějaký tyhle ty videa určitě budou. Doufám, že se vám aspoň trochu líbí, jako takový menší kompenzace. Každopádně v dílně je zase extrémní bordel. Dělám si ho já, dělám ho i děda. Co se týče dalších věcí ohledně babety, tak konečně na fajera mi přišlo světlo ze Slovenska. Drahý jak sevině. Dál, nový rám mám na babetu 210 na tu svoji modrou šmoulinku. Který mi taky přišel, ten si ukážeme. Když se podíváte správně, tak tam jsou totiž dva aretační kolíky pro upevnění kola. Jeden je na pravý straně, druhý je na levý. A já jsem to měl i vždycky jenom na pravý straně. Nikdy jsem se nesetkal s tím, že by to bylo i na levý. Myslím si, že buď je to nějaká úprava, nebo prostě nevím. Ten rám, proč jsem ho kupoval, tak to bylo kvůli tomu, že má v pořádku tyhle ty všechny závity na tlumiče. Ten můj ne a nechce se mi s tím moc dělat. Jediný, co mě čeká, tak odvrtání starého zámku. Jo, a takový menší fail, který už se nemohl nějak vejít do videa ohledně výťový babety, tak je to jen, že babeta už v pohodě jezdí, všechno, jel jsem s tím i 45, jedu si to jedu a najednou prdo. Jo, já jsem s tím teda nejezdil víc, jo, ale prostě když člověk potřeboval, tak to prdlo svině. Já vím, možná jsem mohl s tím jako počítat s výměnou, vzhledem k staří babetě, tak prostě tam dám časem nový lanko, až si pro něj budu moct osobně je zajet. Co se týče bářiny babety, tak to normálně jezdí. Jo, a pro ty z vás, co si myslí, že když je člověk na schopence, že si užívá pohodičku, klídeček, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tak to vůbec není pravda, většinou to je dokonce tak, že když se doma, tak makáte o to víc. Moje aktuální práce je topení pro nový přírůstek domácnosti. Toto jsou momentálně naši noví přírůstci do domácnosti dočasní, než vyrostou. Je zabijem a potom se žerem. Já vím, je to pro některý hnusný, ale bohužel koloběh života je koloběh života. Vidíte, takhle jak jsou rostomilí, kluci, holky, já vám jdu zatopit. Hoši, celkem tenhle ten se mi daří, protože nejenom, že jsem zjistil, že hraju v menší reklamě na Hot Chip Challenge, ale taky konečně mi dorazila výhra od Big Shocku. No není to super. Na to jsem se hodně moc těšil, nikdy nic v životě jsem pořádnýho nevyhrál, krom oholení a možná když si dávno v ABčku takovou malou blbůstku, a to je asi tak všechno. Přemýšlím, že celkem mám teďka štěstí, když nepočítám to na ten prst, že bych se asi měl sedět do sportky. Kdo ví, třeba to vyhraju a na Bahamy. Ne, zase to nebudeme přehánět. A tu chvíli, kdy jsem v reklamě, vám každopádně teďka ukážu. Hot chip challenge. Hot chip challenge. Hot chip challenge. Tak pokud je moje chvíle slávy. Hot chip challenge. Hot chip challenge, myslíš, že na to máš? Tam to moje dokážu uvěřit, viděl jsem s tou úplnou náhodou. A když si na to vzpomenu, ty krávo, pálo, by to jak se je. Hot chip challenge. Tak tohle to byla moje chvíle slávy, jestli se to tak vůbec dá nazvat. Každopádně já tady mám ještě v tuhle chvíli jednu novinku voňavíčkovou a to bude taková menší změna na mém YouTubeovém kanále. Ta změna nebude nijak výrazná, jedná se o to, že jsem si nechal vytvořit takovýhle krásný malovaný profilový obrázek od Baru Art 27. Doufám, že to teďka říkám správně, ta holčina celkem často mění jméno na Instagramu, schválně se na to podíváme. Jsem to říkal, takže barb.art27 alias Barbora Šimková, krásně kreslí ta holčina, jasný, super spolupráce, super domluva, takže kdybyste i vy měli zájem o nějakou profilovou fotku na nějaký váš jakoby YouTubeový kanál, Instagram nebo z takovýho, tak se určitě neváhejte jí optát, fakt ta holčina kreslí hezky.
OK lidi, tohle by byla taková konečná souska do tohoto kratšího videa, informativního, opravdu babety, nehodlám nějak to vrhnout, jen co mi tohleto sundaj, tak se na ty babety společně zase vrhneme. Budu velice rád za to, když mi tady necháte pod videem lajčisko, takhle to vypadá hodně divně. Odběr, pokud mě ještě neodebíráte, myslím si, že vás to vůbec nezabije, neublíží vám to, nic to nestojí a nepřijde tak o žádné mé nové video. Blížíme se už konečně k tisícovce, i když jako cesta tam je dlouhá, ale už se k tomu konečně trošku blížíme, už jsme překonali 500 společně. A uvidíme se spolu toho dalšího videa, do té doby, tak mějte krásně, slunce v duši a ahoj.